Viděli jste psa číslo 16, velice pěkná práce, Seďa nám odevzdal, známka 4. Děkujeme. Akorát nevím, co to znamenalo, jestli jste chtěla letět někam. Tím jsme dnešní vlastně skončili, zbývá nám vyhodnocení a potom slavnostní nástup. Přeji vám, aby se vám dařilo i dále, aspoň tady jak u nás na vodě. Dobrý zdar. Znamenalo to, že